Půjde. Že teďka budou eura, tak to můžeme koupit. A jestli jim to i na Slovensku klidně. Ej. Koupíme nějakou takovou píč. A nebo předěláme Jožkového Megana na zadokolku. Dáme tam haldek z oktávky tý píčo a bude to. Jsi se klistěrače? Já když se dal... Má dvojka asi, že? Hnusná tady. Cože má nakláně na ty kotovy. Hnusná krása, ale ty vidím to. Bude další hadica, uvidíte. Mě to třeba dvojku. Dívej, jak mu to je, dívej, jak mu to jede na dvojku. Na dvojku, Zulili a mě ne. Jo, má to. A i tam, aj vole laminát se rozletěl. Jo. O, píčo. To není, ne? Laminát. Je? Tady si to koupil.